Parkinsonova choroba. Touto chorobou bychom končili choroby nervového systému. A je tedy nezbytné si o této chorobě něco říci, protože s touto chorobou se budete běžně na praxi i během svého profesního života setkávat. Parkinsonova choroba si rozhodně pamatujte, patří mezi degenerativní progresivní onemocnění mozku. Degenerativní progresivní znamená, že má tendenci se zhoršovat a je to degenerativní proces. Dochází k zániku těch určitých struktur, ke funkce strukturu mozku. Tato prucha je spojená s hypertonicko-hypokinetickým syndromem. To znamená, že ten pacient má zvýšený tonus, hypertonus je zvýšený tonus a hypokineze znamená, že jsou chudé pohyby. Budeme si pak říkat dál u příznaků. Myslím si, že pak pochopíte, proč tedy hypertonicko-hypokinetický syndrom. Toho svého nemocného ta choroba postihuje po celé stránce, jak po stránce motorické, tak ale často bývají i poruchy v psychické sféře, protože ten nemocný si uvědomuje tu svoji, to svoje, tu svoji odlišnost právě v tom, jaké má příznaky, a že ty příznaky jsou vnímané okolím. Úplně první zmínka o Parkinsonově chorobě pochází z 19. století, z jeho počátku, kdy londýnský lékař a sociální reformátor James Parkinson vlastně přišel na to, že existuje, existuje jakási jakási obrna, která je spojená s třesem. Obrna v tom smyslu právě, že ten člověk má zvýšený tonus, tam je, je, je problém uh, započít pohyb a, a hypokineze, ten pohyb je velice chudý. A, na, a zároveň tomu se ještě ten nemocný třásl. A proto on to nazval tedy jako třeslavá uh, obrna. O Zhruba 40 let později francouzský lékař Charcot uh, vlastně k uh, tomu onemocnění ještě připojil tělesnou stuhlost. A protože si ne, jakoby, nepřiz, nepřivlastnil objev té choroby, ale respektoval, že už pan Parkinson byl první, tak vlastně podle něho pojmenovali tu chorobu jako Parkinsonovu, Parkinsonovu nemoc. Pokud bychom mohli přečíst ten Parkinsonův překlad popisu o nemocnění, tak Parkinson v překladu říká, je to bezděčný třaslavý pohyb se sníženým svalovým výkonem, projevující se v těch částech těla, které jsou v klidu, a to i v případě, že mají oporu, tendence naklánět trup dopředu a přecházet z schůze do běhu, bez poruchy smyslu a intelektu. Tím by skončila uh, citaci uh, Jamese Parkinsona. Uh, ta Parkinsonova choroba postihuje nějaké, nějaký zlomek procenta populace, nicméně ale s věkem uh, stoupá, stoupá výskyt. Uh, tu chorobu řadíme mezi extrapyramidové choroby. To znamená, že třes a ty další příznaky nejsme schopní vůlí ovlivnit. Vše, všechno, co se, co se děje extrapyramidově, nezáleží na naší vůli. Nemáme možnost to ovlivnit. 11.4. budou velikonoce, slavíme letos stejně jako každý jiný rok, Mezinárodní den Parkinsonovy choroby. A toto je herec, který kdy asi ve 40 letech svého života měl diagnostikovanou parkinsonovou chorobu. Tedy na tomto obrázku no to je tady je špatně vidět, bohužel mi to nešlo lépe, lépe sfotit. vidíte jednak tady dole osobnosti, které další trpěly Parkinsonovou chorobou. A vidíte procentuální zastoupení mužů a žen, což není asi úplně až tak do, jako důležité. Tady vidíte množství pacientů v České republice, je to tedy z roku 2000. 13, tento snímek, no, tento obrázek, ale vidíte zde příznaky a projevy, ty budou ještě o kus dál zmíněny. A bývá, je tady namalována, která část mozku je nejčastěji postižená. A tady na tomto obrázku 1 a 2 vidíte, jak je omezený omezený přesun a množství transmitterů, těch přenašečů na synapsích a ve zdravém mozku. Vidíte, že tady máme dopamin a ten dopamin vlastně zaručuje přenos toho signálu mezi těmi neurony, kdežto u nemocného mozku tam vlastně ten dopamin chybí, jeho deficit, jeho nedostatek. Um, co se týká etiologie, tak bohužel není přesně známá příčina, proč vzniká Parkinsonova choroba. A. Předpokládá se určitá kombinace vlivů zevního prostředí a nějakých genetických faktorů. Každopádně podstatou je to, že začínají odumírat neurony bazálních ganglií. Bazální, bazální ganglie jsou uh, takové zhluky uh, šedých buněk uh, mozkových, bývají uložené na spodině, na spodině mozku. A tato bazální ganglia, kromě jiné další funkce, kterou mají, tak tvoří dopamín a vlastně dochází k poruše tvorbě dopamínu a vlastně díky tomu tedy dochází k porušenému přenosu vzruchu mezi synapsemi a vzniká takzvané parkinsonské trias. To parkinsonské trias si rozhodně pamatujte, budu se na něj dále ptát. A je to porucha motoriky, ta hypokineze, je to ta, svalo, je to ta pohybová chudost. Bývá svalová stuhlost, rigidita, ten člověk je jakoby rigidní, je jako kdyby zakotvený na tom svém pohybu a bývá tam svalový třes. Ten třes je klidový a při pohybu třes mizí. Uh, tady máte ještě na obrázku jednou uh, to, jak vypadá vlastně uh, toto jsou normální neurony uh, s dopaminem a tady vlastně máme uh, dopamin chybí na těch neuronech u Parkinsonovy uh, choroby. Uh, já jsem říkala, že tady neznáme etiologii, uh, proč vznikne Parkinsonova choroba. To je samozřejmě to platí. Nicméně existuje ještě parkinsonský syndrom no, parkinsonův syndrom a tam příčinu známe. To je syndrom, který vzniká sekundárně na podkladě jiných onemocnění a určitě si pamatujte hlavně vaskulární poškození mozku. To znamená na podkladě aterosklerózy, cévní mozkové příhody mohou vznikat právě porušená funkce těch bazálních ganglí a tedy následně porušená tvorba dopamínu a tedy následně vznik příznaků, parkinsonských příznaků. Pak už ty te příznaky ten pacient má stejné, nicméně příčina je tedy jinde. Příčina je v té, není v té nejasné etiologii, ale je právě v nějakém tom jiném onemocnění které zapříčinilo, že prostě ten dopamin se na těch nervových zakončeních nevyplavuje. Kromě toho vaskulárního poškození to ještě mohou být traumata mozku, Různé chronické intoxikace. Myslím si, že intoxikace manganem v našich podmínkách úplně není častou věcí. Co ale je častější? Tak by mohlo být po lékově, to znamená, vzniká parkinsonský syndrom třeba při používání neuroleptik. Neuroleptika jsou léky, které se užívají například třeba v psychiatrii. Může se parkinsonský syndrom obvit po encefalitidě, určitě při hypoxích mozku. A potom také v důsledku, v důsledku degenerativních e, chorob mozku, jako je třeba Huntingtonová choroba, anebo Alzheimerova choroba. Jak vypadá klinický obraz? Na počátku e, parkinsonovy choroby e, ty příznaky jsou takové velice nenápadné. A ta nenápadnost spočívá v tom, že ten nemocný je nějak neobratný při pohybu. E, Bývá to nejčastěji pouze na jedné polovině těla nebo na jedné končetině a vlastně ten člověk si prostě neodomuje, že by to mohl být počátek právě Parkinsonovy choroby. Současně může být celková únava a mohou se někdy projevovat svalové křeče a svalové bolesti a to zejména v pažích, a to znamená ve svalech horních končetin. To onemocnění je velice nepříjemné, postižený se vlastně postupně díky té své neobratnosti pohybu a případně dalším nějakým příznakům, které se mohou objevovat, může vyhýbat sociálním kontaktům, protože se bojí, že vlastně ztratí kontrolu nad svou motorikou a vlastně že upoutává třeba tou neobratností pohybu, neobratnost třeba při používání příboru při jídle, právě je uputává pozornost toho okolí a proto oni se snaží tomu vyhýbat a tím pádem se jakoby sociálně izolují. Zatím toho člověka ta choroba ale neomezuje v každodenních činnostech, on je o sebe schopný se sám uh, postarat. Jak ta choroba nebo syndrom, je, je to jedno, jak jsem říkala, ty příznaky pak jsou stejné, uh, začíná projevovat, tak postupně dochází ke změnám v chůzi. Bohužel, já vám tu chůzi neukážu, ale podle obrázku bychom mohli k tomu jakoby dospět. Ta chůze typická chybí, chybí souhyby horních a dolních končetin. To znamená, my, když jdeme, tak pokud dělám krok a vykročím levou dolní končetinou, tak vlastně dopředu jde pravá horní končetina. Dokončím krok, posunu dopředu pravou horní končetinu a v tu chvilku vychází dopředu levá horní končetina. Jakoby uh, ty končetiny jdou dopředu křížem. U pacienta, který uh, má Parkinsonovou chorobu, tak tato souhra uh, pohybů, ty, ty souhyby horních a dolních končetin úplně chybí. Uh, navíc ten pacient má horní končetiny v semiflexi to je také to polopokrčení. Ty pohyby jsou zpomalené. Ten člověk vypadá jako zpomalený film. Uh, ten člověk uh, je tam vlastně takové to stížení zamýšleného pohybu. On se nemůže jako rozejít. On chce se rozejít, chce vlastně udělat ten krok, ale jako kdyby ho něco drželo, jako kdyby byl přilepený. A než ten krok udělá, v tom je právě ta ta rigidita a, a hypokineze a toho, toho, onemocnění. Navíc ty lidi dělají menší krůčky, takové šouravé a chodí v překlonu, předklonu. Celé to tělo je jako kdyby takové mírné semiflexy. Nejenom horní končetiny, ale i dolní končetiny jsou jako připokrčené. Ten člověk dělá Relativně nízké kroky a takové šouravé kručky, jako kdyby tahal nohy po zemi. Ty kručky jsou tedy drobné a, a takové, jakože nezvedne tu nohu, tak jako normálně chodící člověk. Později bývá noční imobilita. To, to znamená, že pokud se pacient se v noci probudí, tak má problém se vlastně jako rozpohybovat, udělat nějaký, uh, nějaký pohyb. Uh, Parkinsonová choroba nebo syndrom potom uh, postupně u toho člověka ovlivňuje i jednou motoriku. Ten pacient bude mít menší písmo, tomu se říká mikrografie, může mít pak problém se zapínáním knoflíků, s krájením jídla, takže ten nemocný, tomu to, že má problém třeba udržet uh, a skoordinovat souhru pohyby uh, a i třeba díky třesu, uh, vidličku a nůž v ruce při jídle, tak začne používat lžíci Což ho zase věc, která ho uh, lehce izoluje, protože běžně nikdo z nás nebude v restauraci jíst uh, žijící něco, co se nejí ližící. Uh, co se týká mimiky, tak oni mají takový jakoby maskovitý obličej. Je to... Takzvaná hypomimie, to znamená, že oni mají jakoby chudý výraz, chudou gestikulaci, oni nedokážou mimicky vyjadřovat, není tam souhra mimiky s tím, co on povídá. Ta mimika je chudá. No a takovým významným příznakem je třes. Ten třes je pomalý a pravidelný, není to žádná, žádné rychlé třesení se. Každopádně je to ale třes, který je v, je v klidu. To znamená, že pokud ten člověk je v klidu, nedělá žádný pohyb, tak ta končetina se třese. Pokud pohyb zamyslí, jako vymyslí, že se, se pohnout tou horní končetinou v tom zamýšleném pohybu, najednou při tom pohybu ten třes mizí, Jakmile se končitina dostane do klidu, opět se začíná třást. To vidíte tady krásně jednak na obrázku, jak jsem uh, již před chvílí m, avízovala. Uh, vidíte ty jednotlivé příznaky, vidíte, jak ten uh, člověk je jako kdyby celý v předklonu, jako by celá horní končitiny jsou semiflexy, dolní končitiny jsou semiflexy, uh, zada jsou... Přiohnutá. A tady je vidět třes, ono to je špatně viditelné. Ono na obrázku třes špatně zobrazíte. Dělá kratěučké šouravé kroky a, a vlastně má maskovitý obličej. Um, ten třes teda bývá nejčastěji asymetrický, to znamená, že nemusí být vyjádřený na obou končetinách, často ale bývá, ale nestejnoměrně a častěji postihuje dříve ruce a postupně tedy může být postižená až i dolní končetiny a, a, a hlava. Psychické poruchy u těchto pacientů nejsou jakoby typické, ani mohou být, ale také nemusí být přítomné. Co ale může být přítomné, jsou poruchy nálady, poruchy paměti, poruchy myšlení a může se rozvíjet demence. Z dalších projevů Parkinsonovy choroby je určitě dobré zmínit projevy vegetativní, které dál toho člověka mohou nějakým způsobem sociálně izolovat a to je nadprodukce slin, ten pacient se více potí, ten pacient mívá zácpu a může mívá častěji ortostatickou hypotenzi. Ten pacient díky tomu, že má nadprodukci slin, tak častěji poliká, a více se potí, takže je to na něm jakoby viditelné a on se bude stranit samozřejmě těm svým sociálním kontaktům. Tady máte na obrázcích jednak vidět ten třes, ale jednak vidíte, ten, že ten třes je fakt klidový. Tady máme dolní končetinu v ruce, vezmeme si, že třeba se chceme napít. A třese se mě ruka, chytnu hrníček a já ten hrníček držím a jsem ještě v klidu, tak se mě samozřejmě ta končetina a třese. Což ten člověk zase m, ho vylučuje ze sociálních kontaktů, protože on vlastně může rozbrindat tu, tu tekutinu, kterou má v tom hrníčku. Jakmile tady z, dojde k tomu, že se začne tvořit pohyb, to znamená tím chytne hrnek, a jdu se napít, hrnek dám k ústům, tak vlastně během té cesty k ústům ta končetina se netřese, ale jakmile tu končetinu dá k ústům a hrnek přiloží k ústům a chce se napít, opět se ta končetina začne třást. Takže zase ten člověk se může polít, protože vylije tu tekutinu z hrničku a podobně. Jakým způsobem provedeme diagnózu parkinsonových choroby? Uh, Anamnéza klinické klinické vyšetření samozřejmě provede se nějaké komplexní neurologické vyšetření. To znamená provede se um, um, testy okohybných nervů, provede se uh, provede se reflexy, provede se uh, to taxe, to jsou mozačkové funkce, to znamená ta přiměřenost pohybu a přesnost pohybu, provede se uh, testy na, na na chůzi, na stoj. Uh, klasické laboratorní vyšetření, jako je hematologické a biochemické, tam opět není žádný ukazatel, který by řekl, při zvýšení toho a toho ukazatele ten pacient má Parkinsonovou chorobu, to bohužel není. Pak se provede CT a magnetická rezonance, která může právě ukázat atrofii atrofy mozku. Co se týká léčby, tak základem léčby jsou léky, které se nazývají antiparkinsonika. Ty antiparkinsonika pardon, se dělí podle svého účinku na dvě skupiny. Já po vás nechci, abyste se učili ty dvě skupiny, že se jedná o dopaminergní a anticholinergní léky. Uh, budu po vás tedy chtít uh, uh, ty léky, které jsou zvýrazněné, ne, nejsou teda potržené jako v jiných prezentacích, ale tady bych se aby abyste znali úplně všechny, ale jich zase mnoho není. Uh, pamatujte si ty pacient, ten pacient nesmí léky náhle vysadit, protože jakmile je vysadí, tak dochází k náhlému jakoby úplnému stuhnutí a ke ztrátě pohyblivosti. To znamená, že vlastně se zablokuje právě uh, ta sekrece těch, těch uh, receptorů, neurotransmiterů, a vlastně zablokuje se přenos přes synapse. Takže není, ten pacient to nem nemůže vysazovat. To dávkování, tady máte druhou skupinu, a určitě oba dva také si zapamatovat budou, budou v testech. Dávkování antiparkinsoniky je velice individuální a zase náleží do rukou neurologa, který ví, co a jaký lék a v jaké dávce má podat. Nicméně antiparkinsonika mají opět svoje negativní vedlejší účinky a ten negativní efekt je v tom, že se musí postupně zvyšovat jejich dávky, právě aby uh, se navodil stejný účinek. Takže ten pacient vlastně postupně uh, vlastně přibírá na síle toho léku a má tedy řadu vedlejších uh, účinků. Um, ten nemocný rozhodně dostává ještě nějakou podpůrnou léčbu. Ta podpůrná léčba vlastně spočívá v tom, že se dostává ten pacient léky, které tlumí vedlejší nežadoucí účinky antiparkinsonik. V případě, že je úzkostný, ten pacient dostává anxiolytika. V případě, že se rozvíjí depresivní stavy, dostává antidepresiva. K navození uvolnění svalů dostává myorelaxancia. Na noc je dobré u některých pacientů Podávat sedativa a hypnotika, a rozhodně je nezbytné podávání vitaminů a minerálů. U některých nemocných s Parkinsonovou chorobou, ne syndromem, ale chorobou, protože ta choroba může postihovat jedince třeba v mladším věku 30-40 let tak je možné chirurgicky zavést, podobně jako u té epilepsie, tak i tady takové stimulační elektrody do, do mozku, je to tzv. hluboká mozková stimulace a zase to funguje na způsob uh, uh, ECD, to znamená uh, uh, um, toho, toho, toho ICDčka, toho implantovaného kardio defibrilátoru na srdci. Ten prognoza pacienta s Parkinsonovou chorobou je velice individuální. Ty nemocní s parkinsonickými syndromy žijí o něco déle než pacienti, než pacienti s parkinsonovou chorobou, protože to je právě ta nejasné etiologie. Tam se neví, proč to chází k degeneraci. Když to u toho parkinsonského syndromu se ví, proč to je. A tam je to sekundárně. Nicméně u obou dvou ta vhodná terapie může pomoci zmírnit tu chorobu, může, může ovlivnit její rozvoj. Vlastně Nicméně, jak ta nemoc postupuje, tak ti nemocní se stávají závislými na druhých osobách a dost často vlastně vede ta choroba k rozvoji demence, případně k rozvoji inkontinence, rigidity a svalových kontraktur a ten nemocní, tedy se stává závislým totálně na, na svém okolí. Já vám děkuji za pozornost. Na tomto slajdu jsou zdroje z kterých lze čerpat pro další studium.